jako květin. Možná by měl mě poradit, kde najít tu růži pro tu Gwendolyn. Flora, květina. It is called the Rose of Sadness. Jo, to je ono. It is called the Rose of Sadness and it appears to be more than just an ordinary flower. There are many ancient sayings and legends about it amongst the desert nomads. Ona je nazývána ta růže smutnosti. Ona je nazývána tou růží smutku, tou růží smutnosti. Ona se nazývá ta růže smutnosti. Ona je nazývána ta růže smutnosti. A i te pírstu. A ona se zdá být více než jen běžnou květinou. Ona se zdá být více než jen běžnou květinou. Tam je mnoho pradávných, starověkých, starobylých. Tam je mnoho starodávných, prastarých. Tam je mnoho prastarých říkáních a legend. O nějakých pořadkadel, sayings, říkání, rčení, nebo prostě říkání. Sayings. Saying. Řečení, úsloví, pořekadlo, výroky, prostě říkání. No. Tam je mnoho starých říkání a legend o ní. Mezi těmi pouštními nomády. Nomád, nějaký nomád, kočovník, nomád. Nomád. Kočovník, nomád. Mhm. No, takže květina, ona je nazývána ta růže, tou růží smutnosti. Ona je nazývána ta růže smutnosti. A ona se zdá být více než jen běžnou, obyčejnou květinou. Ordinary. Jako běžný, obyčejný. Ordinary. Ona se zdá být víc než jen obyčejnou, běžnou, normální květinou. Tam je mnoho prastarých, starodávných říkání a legend o ní mezi těmi pouštními nomády. Legends, legendy. The legends tell me that the rose was created for a desert princess called Jasmine, and the rose is supposed to possess magical power. Something to do with life and death. Ty legendy říkají mi, že ta růže byla vytvořena pro pouštní princeznu nazývanou Jasmine. A ta růže má vlastnit magickou sílu. Něco dočinění s životem a smrtí. Má to něco co dělat s životem a smrtí. Něco dočinění s životem a smrtí. Něco má to něco co dělat s životem a smrtí. Že ty legendy praví mi, ty legendy říkají mi, že ta růže byla vytvořena pro pouštní princeznu nazývanou Jasmine. A ta růže má vlastně magickou sílu, magickou moc. Něco co dělat s životem a smrtí. Něco co má co dočinění s životem a smrtí. Něco co má co dělat s životem a smrtí. Něco nadělání s životem a smrtí. Jako něco, co má co dělat s životem a smrtí. Růže smutnosti byla prý vytvořena pro pouštní princeznu Jasmine. Růže smutnosti byla prý vytvořena pro pouštní princeznu Jasmine. Jasmine.
I can't say nothing about it. Já nemůžu říct nic o tom. Takže o Jasmin už nic neví. Růže, Rose. The legend told me that the rose was created for a desert princess called Jasmine, and the rose is supposed to possess magical power, something to do with life and death. Savings. It is said that the blossoms are found in the Sea of Peace. As far as I know, this sea is a desert. The desert north of Crystal is called the Desert of Sighs, but that was not always its name. I believe the Desert of Sighs used to be the Sea of Peace. Aha, že nějaká poušť na sever od Crystalu. Tam se budu muset podívat po té růži. It is said that the blossoms are found in the Sea of Peace. As far as I know, this sea is a desert. The desert north of Crystal is called the Desert of Sighs. But that was not always its name. I believe the Desert of Sighs used to be the Sea of Peace. Ono je řečeno, že ty, jako říká se, jo, it is said that, je řečeno, že, jako říká se, že, povídá se, říká se, že, prý, jako, říká se, povídá se, že the blossoms are, že ty květy, blossom, jako říká se, povídá se, že ty květy jsou nalezeny, se nacházejí. Jsou nalezány, jsou nacházeny v tom moři. V tom moři klidu, v tom moři míru. Peace, klid, mír, pokoj. Říká se, povídá se, že ty květy jsou nalezeny v tom moři klidu. Tak daleko, jak já vím, pokud já vím. Tohle moře je poušť. Ta poušť na sever od Krystalu je nazývána tou pouští vzdychu. Sai. Sigl. Tou pouští po vzdechnutí. Vzor stavení, sklonování, povzdechnutí, stavení, pouští kočil, to pouští povzdechnutí, to pouští povzdechu. Ta poušť na sever od Krystalu je nazývána tou pouští vzdechu, ale to nebylo vždycky její jméno. Já věřím, že ta poušť vzdechu bývala tím mořem klidu. Takže říká se, povídá se, že ty květy jsou nalezené, se nalézají, nacházejí, se jako dají najít, se nalézají, jsou nalezené. Je řečeno, že jako říká se, že ty květy jsou nalézány, nacházeny, jsou nalezené v tom moři klidu. Tak daleko, jak já vím, pokud já vím, tohle moře je poušť. Ta poušť na sever od Krystalu je nazývána tou pouští vzdechu. Ale to nebylo vždycky její jméno. Já věřím, že ta poušť vzdechu bývala tím mořem klidu. Takže se mrknu do mapy. Tady mám Krystal, tohle bude ta poušť. Jo, tady to je napsaný House of Peace, haly míru, haly klidu. Haly míru, haly klidu, pokoje. To bude ta poušť na sever od Krystalu.
tu růži smutnosti hledat v té poušti na sever od krystalu. Růže smutnostní byla vytvořena pro pouštní princeznu Jasmin. Info od Olfina. Olfin. Takže... Má co dělat jako s tou životem a smrtí. Tedy se zeptám na ty legendy. Ty legendy říkají mi, že ta růže byla vytvořena pro pouštní princeznu nazývanou Jasmin. A ta růže má vlastně magickou sílu, magickou moc. Něco na dělání s životem a smrtí. Něco, co má co dělat s životem a smrtí. Něco ohledně života a smrti. No, teď přemýšlím, že si tu hru zálohuju a zkusím tady si tady s těma znovu promluvit, náhodou jestli se nemůžou ke mně připojit do party, jestli tady je třeba stmavený. Připojím se do party kvůli tomu, že mám už plný počet lidí v té skupině. A ten čoklík mi už stejně teď na hovno. Je dobrý tak jedině v poslouchání a hledání. Na hledání 70, no. Přece tu hru zálohu, než se to psa vyhodím. Předpokládám, že se by se měl vrátit zpátky ke mně domů. Do toho bytu těch mých rodičů by se měl vrátit. Protože není do mého bytu, by se měl vrátit do mého domu. Zpátky se zavíz do té kuchyni. Nebo tady pak prohledám ty květináče všechny. Klíč k té věži je v jednom z těch Olfinových květináčů. Tady je prostě ten krystal tady v té poušti. Tady to někde, tady v té poušti někde mám hledat tu růži smutku, tu růži smutnosti. Tady je ta pevnost Godsbane, takže tady to je ta poušť takový do žlutá jako písek. Žlutý, takže tady je ta poušť. I na žloutý, samozřejmě. To znázorně je poušť. Zelený, tady les, že ano, stromy naznačený. Tady tráva, nějaký louky, no. Tady dole je další poušť, kde je nějaký ten faraon, hrob toho faraona,